Za svůj hlavák se každý město stydí. A kde kdo ho nenávidí, já se jim nedivím. Divný místo, divný lidi, tam co člověk nevidí. V Brně vás u hlaváku místo spožděného vlaku překvapí spíš ta spousta bezděláků, na který cajti nemá žádnou páku. Já je teda osobně nemám na háku a rád jim pomůžu, když můžu, protože ono se jednoduše může stát, že tam zítra budu spát a tak jako oni se ptát lidi, jestli mi nemůžou pětikačku dát. Nedávno cestou do práce, to byla situace. Byl květen, já vám povídám. Já ty bezdomovce vidím každý den, ale tenhle ten. Ne, že by to byl nějaký kreten, ale vypadá, jak kdyby byl nějak špatně spleten, celý zmačkaný, zmuchlaný, porouchaný, spustil. Dobrý, pane, mohu. Já bydlím tady na rohu a místo střechy mám oblohu. Já vás nechci srát, ale nemohl byste mi dát aspoň pětku příspěvek na pětku. Nebo kdybyste našel trochu více kaček, mám na krabičku máček, víte, v životě spousta sraček. Já jsem přišel o rodinu i ženu a práci a to nechce vědět takový situaci. Přísahám, neskončíme tady ti feťáci nějací, ale to víte, když na lavičce spíte a 3 dny nic nejte, ale koukám, tohle zrovna znáte, tomu rozumíte. Chápete? On to není žádný med, tu jen tak sedět okolo hlaváku a samrovat trochu tabáku, co vám zahřeje plíce, to je peklo ta ulice. Já už jsem tady dlouhý měsíce, možná i leta, ono se to těžko počítá, když jediný kamoš je občasná cigareta a moje silueta, stina. A možná jsem trochu vypil vína a je to asi moje vina, že jsou tady, ale když asi fakt nevím rady. A tyhle lidi těžko můžu označit za kamarády, ty jim věříš a oni tě akorát jdou, když spíš, víš, příteli, všechno je v prdeli, už jste domluvili, je to celý. Ne, že by mě tady tohle sralo a moc mě mrzí, co se vám stalo, ale víte, ono to vypadalo. Já nechci, aby to trvalo. Vy možná máte času na rozdávání a pěkně přístaný povídání, ale já jsem řádný plátce daní a teďka spěchám na rovní, tak jestli byste mohl rovnou říct, co je vaše přání. Dobré muži, spoustě lidem dlužím. Nenašel byste 100, 2, 3, ať se můžu někam na ubytko vetřít, dát si snídaní z prchu po letech, Bůh vám to oplatí na dětech. A tak když jste to vy, jste tak zaujal těmi slovy, že máte takový potíže, takže... Rád bych pomohl víc, ale nemám 1000, takže tady je 5 kilo, aby se vám podařilo najít střechu nad hlavou, práci, tu pravou, ale já už musím nasáhnout. Tak přátelé, asi nějak takhle jsem si koupil karmu na dnešek a doufám, že ten pán najde nějaký přístřešek. Víte, já bych strašně moc rád pomohl všem dobrým lidem okolo hlaváku, ale ono bohužel je tam víc bezďáků, než by se mi vešlo do obýváku. Děkuji!